Studenti se bouří, chtějí se bavit a nesouhlasí s byrokracií města Třebíče. Takhle to bude vypadat v sobotu 19. listopadu v klubu Karibik v Třebíči. 22. výročí sametové revoluce se dokonale hodí do třebíčské klubové atmosféry. Přijď zapařit a vyjádři svůj nesouhlas. DJ Foltín a Blažmen s kyspatrolkami v dokonalé retro party v Karibiku. Máš oblek SNBáka nebo tepláky ze Spartakiády? Vem to sebou a dárky tě neminou. 19. listopadu klub Karibik Třebíč. www.caribic.eu